Ve středu 25. října v Příbrami proběhl pietní akt u příležitosti výročí založení Československé republiky. Za zvuků hudby vyrazil od zámečku průvodce zástupci vedení města a dalších organizací směrem k pomníku svobody v Arnoštových sadech. Poklonili se, uctili památku obětí první světové války a do sochy uložili časovou schránku. Časová schránka je odkaz generacím budoucím, tak až zase někdo bude třeba tu sochu, ten památník opravovat, tak aby tam našel informaci o tom, co se vlastně s tou sochou v roce 2021 stalo, jaký porazil ten strom, který spadl při bouřce. Zároveň se v té časové schránce dozví i o aktuálních věcech týkajících se města a kromě jiných věcí je tam třeba i aktuální číslo Kahanu městského zpravodaje. Pak dostal slovo ředitel Hornického muzea Příbram Josef Welfl, který ve svém projevu hovořil o průběhu první světové války. Saxofonový kvartet Dech Band zahrál symbolickou skladbu Ach synku synku, která patřila mezi nejoblíbenější písně právě prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Pak se svého slova ujal starosta Příbramy Jan Konvalinka, který také přednesl nové poselství pro budoucí generace. Aby si vážili demokracie, svobody a míru. Na závěr první části pietního aktu v Arnoštových sadech zazněla česká státní hymna v podání Dominiky Zikmundové. Celá akce pokračovala na náměstí Hynka Kličky na Březových horách. Průvod, tentokrát v čele s vojáky, uctil památku u pomníku padlých občanů Březových hor a znovu zazněla skladba Ach synku synku. Podle našich údajů s Příbrami položilo život, zůstalo nezvěstných nebo zemřelo na následky zranění přes 250 vojáků a z Královského horního města Březových hor minimálně 134. Na závěr zazněla ještě jednou česká státní hymna. Pietní akt připomněl nejen 105. výročí vzniku Československé republiky, ale také hrdiny, kteří během války položili život. Tereza Jiráková, GYM TV, Příbram.